Hezký páteční večer, vážení diváci. Pojďme na VIP svět, což je pár minut o celebritách. První věc, jo. Existuje firma Inditex. To možná neznáte. Je to španělská firma, kterou vlastní Armancio Ortega, který je z města La Coruña. Furt nezajímavý, že jo? Jmenoste nikdy slyšeli. Co je zajímavý, že na produktech, který prodává, vydělal 70 miliard dolarů. Jo, to je osobní majetek Armancia a Ortegy, druhého nejbohatšího Evropa, nebo Španěl. 70 miliard dolarů. Jo. Možná už má v tom žebříčku vyšší částku. Jo. 70 dolarů. Jak se ty produkty jmenují? Zara. Jo? Jeden z nejbohatších mužů světa vydělal největší prachy v Evropě na levném oblečení. Oni těch značek mají pod sebou víc ten index, třeba jako Pull&Bear, Zara, Berška a takový. Ale hlavní je zara, která je celosvětovým fenoménem, levnější v oblečení, dobře vypadající a tak. A čas od času ta zara chce jako šokovat. Jo? Znáte ty reklamní kampaně? třeba Diora nebo Chanelu, jo, že prostě šokujou na modních přehlídkách různýma kreacema a tak. To Zara dělat jako nemůže, ale teď se jim jako něco nepovedlo. Jo. Teď vyjádřili politický názor, což se jako neodpouští. Jo, princip firem spočívá v tom, když prodáváte levný oblečení, že nikoho nesmíte naprdnout. Jestli je někdo černý, bílej, jestli je gay nebo není gay, jestli fandí Palestině nebo Izraeli nebo Ukrajině nebo Rusku, by vám v zásadě mělo být jedno, protože vši vám je jedno kdo si vaše produkty jako kupuje, jo? To je takový starý princip. A pak to, jo, to je třeba. Když automobilka sponzoruje uh, fotbalový klub, třeba u nás je sponzorem uh, reprezentace Hyundai proč není sponzorem Sparty nebo Slávie? No ta odpověď je jednoduchá, protože kdyby byli sponzorem Slávie, no tak by Hyundai nekupovali Spartani. To chápete. No tak to nedává logiku. Hyundai, Hyundai, je jedno, kdo si to auto koupí, jestli je černý nebo bílej, Spartan nebo Slávista, hlavně když to zaplatí. Proto nechtějí nasadat Spartani, to je logický, a sponzorují reprezentaci, protože tu mají rádi spartění slávisti. Jo. Takhle to je. U těchto firm je to v zásadě podobné. A oni udělali takovou, takovou reklamní kampaň, kdy řekli a dost, nám už se jako nelíbí to, co se děje v Izraeli, respektive v pásmu Gazy. A udělali takovou jako kampaní, která vyzněla na podporu palestinců jako humanitární, jo, kdy ukazovali ženy, já nevím, byla tam figurína bez ruky, jako v burce a tak a vlastně naznačovali, že jim je líto utrpení civilních obětí v pásmu Gazy a že vlastně jako vystupují na podporu jako palestinských žen, dětí a civilních, což je jako samozřejmě principiálně správně, protože nikdo přeci nemůže schvalovat zabíjení dětí. Jo. Akorát oni to ty palestinci a první a dělali to taky. Jo. Takže oni se pustili do této meli, kdy vlastně to vypadalo, že se dali na stranu Palestiny. Snažili se to nějak jako vysvětlovat, že to tak jako nebylo, že opravdu šlo jenom o ty nevinný oběti. Jako No, ale prostě se jim to nepodařilo vysvětlit. Už mají na sobě, víte co, jak když se říká, že když šlápnete do ho, tak čím víc o tom mluvíte, tím víc to, čím víc ho rozmazáváte, tím víc to smrdí. A při těchto těch přešlapech marketingu je to úplně to samé. Takže to nějak potichu nechali být a doufají, že se na tom že se na to zapomene. Mně to teda uh, takhle, Armanci Ortegi, Ortegu, to podle mě zase tolik ne, ne, nebolí. Jo. On třeba kvůli tomu, že tam teď ne, nechodili do té zary nakupovat Izraelci, přišel třeba o milion dolarů. No tak, takhle, když máte majetek 70 miliard dolarů, tak vám nějaký milionek dolarů může být úplně ukradený, že jo? A teď prosím vás věc, která se jako řeší, jo. Já, já teda musím říct, že vám řeknu, že jsem netušil, jak budu jako v bulváru populární. Furt mě každý den, aspoň desetkrát, mě někde jako propírají, jo. úplně bezvadný je Extra.cz, CZ, který, to, jako i server, který o mě píše třeba pětkrát denně, jo. Třeba, že na Barandově mě nemají lidi rádi. Jo, to, Děkuji za informaci, co si s takovou informací počít. Kluci za kamerama máte mě, nemáte mě rádi, oni neodpovídají. Možná mě nemají rádi, nevím, Nevím, co si s takovou informací počít, ale nejsou to jenom oni, sleduje se jako všechno. A já, prosím vás, teď si udělat jedno zásadní jako vyjádření. Já jsem kejvnul na zápas boxu s tím Alešem Bejrem v organizaci Clash of the Stars. A udělal jsem to. Z následujícího důvodu. Jo. Za prvně, poslední rok se, mě pronásledovaly zdravotní potíže. Jo. Měl jsem zlomenou ruku před rokem, to je vlastně přesně před rokem, se stalo 28. října 2022, když jsem spadnul z kola a zlomil jsem si ruku v zápisí. To už je v pořádku, ale přece jo, to, co jsem já v dobách mý boxerské slávy a tady to je ten Aleš, Aleš Bejer. A pak jsem ještě v červnu měl operaci nosu a ujíte, oni jako tři narkózy po sobě s váma trochu zamávají, takže do nějakého konce července jsem byl tak trochu jako fyzicky v nepohodě. Jo. Takže moje kondice za ten rok šla dolů. Já jsem na sobě začal pracovat samozřejmě a uh, přiznám se, že to je jako velká motivace ten zápas, se dát dohromady fyzicky a vrátit se k tomu. A ještě uh, samozřejmě mužský ego a ještě jednou si zažít tu fantastickou atmosféru. Ten zápas bude před deseti tisícima lidma. Víte, jak, jak, vás to s váma zamává. Každý, kdo sportoval, to ví, že ty lidi jsou obrovská energie a je to jako strašlivě lákavý. S tím Alešem si to dáme a bude legrace. <laughs> Jeden, vyhraje, jo? jestli to budu já nebo on, to nevím, ale nic horšího, než že prohraju, se nám stát nemůže a jemu taky ne. Jo? Takže takhle. Samozřejmě, že v tom hraje nějaká jako, ješitnost nebo touha si něco dokázat. Víc proslavit se nepotřebuju, že jo? To je slavný už jsem dostatečně, když mě bulvár probírá jako každý den. A já jsem dal na Instač, nebo že času tam něco dám, jsem dal na Instač jako takový minutový video z toho, že tam trénuju, házi medicinbalem, boxů do pytle a všichni bulvární servis světa se toho chytli. Teď mi někdo komentoval, že prej technicky to není dobrý, že špatně vytáčím zadní nohu takový a teď tam jako rozbírají. Mně se jako líbí, jak mě fas, jak, jak, spoustu lidí jako jak musí, musí se se mnou konfrontovat. Z Extra CZ udělali článek, že to u toho pytle není dobře, nebo u stínovýho boxování. Hrozný. Nebo hrozně mě to jedno, já se tomu, já se tomu usmívám. A hrozně mě potěšilo, že některý Uh, celebrity mě podpořili. Jo. A hrozně mě udělalo radost, když mi tam dala takový ten tleskající smajlík nebo takový ten emotikon tleskající Dáša Havlová, kterou znám. Samozřejmě si s ní netykám, je to paní prezidentová Dagmar Havlová, ale je ona je strašně sympatická, známý. Viděli jsme se třikrát při společenských příležitostech, ale strašně si ji vážím, mě to jako potěšilo, že mě třeba podpořil Carlos Vemola, je od něj jako taky, taky, fajn, ale od paní Dagmar mě to teda potěšilo, protože ona je tam jedna věc, jo. Ten Clash of the Stars je organizace, která dává dohromady jako některý bizarní dvojice, jo, že tam prostě boxují nějaký, nebo se nějak perou pornoherečky, nebo tam byly jako hrozně malí lidi, nebo uh, některý, který to vůbec jako neumějí. Míří na ty influence, ne, na ty mladí lidi, kteří to prostě prožívají. Helejte, oni prodali 10 tisíc lístků do té haly za dva dny, tam je vyprodáno, konec. Jo. Byla tisková konference, tuším, že ve středu, a tam se spustil prodej těch lístků a je šlus. Jo. Ten, kdo uh, to nestih, tak už si prostě lístek nekoupí. 10 tisíc lidí, jo. Oktagon, ta profesionální MMA organizace, ta uh, vyprodá tu arénu, ale tam se vyjde, myslím, 16. To já mám takový pocit, že Clash of the Stars by to vyprodal taky, akorát, že tam nejsou termíny, jo. A uh, kritika, která jde, kdyby šlo o Oktagon soukupe a boxoval si, tak by nám to nevadilo. Ale protože budeš boxovat Clash of the Stars, tak seš vůl, protože Clash of the Stars není dobrá pro opravdový zápasníky. Já říkám, helejte, tam je jiný problém, jo. Já jsem nabídku boxovat od žádného OKTAGONu bohužel nedostal. Kdyby si pospíšili, tak bych ji rád vzal, ale nejde to a tady jsem nabídku dostal a ty důvody, proč jsem ji přijal, jsem vám řekl, jo, a děkuji, paní Dagmar.